No, protože jsem byl nadšen z toho, tak to beru jako takovou poctu pro mě. Když mě někdo pozve do takového skvělého pořadu, který má... Ono to tam pak neslyšel. Výbornou sledovanost, tak jsem byl takový rád a nepřemýšlel jsem vůbec o tom. Ani teď nebudu. Ne. Nemám, já se těším až potom na tu chvíli, až se mě na něco zeptá, protože kdybych měl představu, o čem by ten rozhovor byl, tak bych se na něj asi připravoval. A když bych se na něj připravoval, tak to nikdy není ono. Tak to nemám takovou představu vůbec, že by bylo něco nejhorší. Všechno, co se stane, je normálně, se může stát, já nevím, můžu zakopnout, až tam půjdu, no ale tak, co by to byl za průšvih, no tak lidi by se zasmáli a šlo by se dál, no tak zas bych nějak, někdo by mě pomohl na nohy, ne, třeba. A to není, nedokážu si představit nějaký problém, že by byl. Jdu tam hrát písničku, produkce, nebo prostě produkce asi toho pořadu si vybrala písničku něco o lásce, která je, patří k těm mým nejznámějším. A ta písnička je o lásce, jak už název říká. A zase mě na tom fascinuje, že skupina Davida Krause ji nacvičila, takže já ji budu hrát s tou kapelou, jako poprvé v životě budu hrát s kapelou, takže i na to se těším vlastně. To pro vás bude taky jiný. No jasně, je to fajn. Akorát potom, až odjedu a už se s kapelou neuvidím, tak mi bude trošku smutno možná pak po nich.